Tak dovolte mi, abych zahájil 9. jednání zastupitelského města. Přítomno je 13 zastupitelů, 2 zastupitelé jsou omluveni. Omluvena je inženýrka Pelešková a omluvil se inženýr Bubánek. Tak, volba pracovních orgánů. Zapisovatelem navrhuji pana inženýra Romana Dmíče. Návrhová komise. Navrhuji, aby členem návrhové komise byl Eduard Hromada, budu říkat bez titulu, a Martitová Anna. Návrhová komise. Další návrhy z pléna. Další návrhy jsou, takže já navrhuji, aby návrhové komise byl František Budan. Kdo je proti navržení? Kdo je? Pardon, to bylo 12. Teď jsem. To je 12. Je pohlas. Ne. 12. Kdo je proti? Zdržel se. Kdo? Proti je. Zdržel se. Tak. Ověřovatel. Já navrhuji, aby ověřovatelem zápisu se stal Tomáš Jiskeš a Jiří Lén. Další návrhy. Kdo je pro navržené? 13. Kdo je proti?